nevím, no, tady není. To otevřelo. Tady je nějaký kablík nebo co? Přehrádka, tady je, volant. Zrcátko je tady taky. Televizka, jo. Je! Nevím, no. Jo, vidíš, to mě nenapadlo, co se podívám. To jako červený je červený prostě. No, nevím, dva motory spíš jsou tady, no. Nevím, prostě oranžová, černá barva věci. Ježiš, tak já prostě nevím. Je! Je! Tady je to, tady.